s neznámou dívkou Dobrý den. Dobrý den. Se každým dnem zbližuje. Trávíš noci skypováním na zahradě. Přestože žije hodně daleko. Koupil jsem obraz. To je porny? Ne, to je Korea. Impulzivní rozhodnutí. Jedu se do Koreje kouknout na sakury. Přinese do jeho života... Hele, to by fakt přeskočil. Ne. Spoustu nečekaných zážitků. Jsem tady v pátek ve 20:15 na Joy Cinema.